Ten chlápek mě pije krev. Má podíl v polovině nevěstinců, který nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajónu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec neobrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morela? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morela. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop. Takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani. A s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak. Ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře. Držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky. Nikdo tě nesmí vidět. A buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Zdarec, vítejte u dalšího dílu z Módovaný mafie. No a dneska nás tady čeká vězení. Takže jsem zvědavej, co, kde a jak nás tady bude čekat. Koukám, že máme další nový auto. Zase něco jiného, než jsme tu měli doteďka. Tady nic nového asi nebude. Ne, dobře. Ahoj. Prej máš pro mě nějaký zázrak, Vincenzo. Budeš asi potřebovat zamířit na velkou dálku, tak jsem na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Na tome, tady si ještě vem nějakou pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Jo, takže jsme dostali Beretu a Dragunov, jo, hezky, pěkně. Tak to je jiný kafíčko tohle z toho. To je o něčem jiným. A já přemýšlím, že bychom si mohli vzít tu škodovku, než tohle z toho. No, uvidím. Ahoj, Tome, mám pro tebe tohle. Je to solidní prostorný a bytelný auto. Myslím, že se ti bude líbit. No a dostaneš se do něj úplně jednoduše. Děkuju ti, Ralfe. OK, no ale jo, vezmu si tu Kiu. Vlastně proč ne? Když tady máme možnost si to auto vzít, tak si ho vezmu a pomalu vyrážím. Doufám, že mám zbraně, že mám všechno. Au. To bolelo. Rovnou jsem to musel nabourat. To bych to nebyl já, abych to hnedka neškrábnul. Takže pojedeme do toho vězení a vezmu to tentokrát úplně jiný, než jsem jel v té klasické mafii. Vezmu to hned za tím tunelem doleva a vezmu to po chodníku nahoru a to by mělo být kratší, než se tam promotávat těma uličkama, jak jsem to bral posledně. Každopádně, dámy a pánové,
už mám pro vás takové překvapení, a to, že jakmile dotočím módovanou mafii, tak se pustíme do Rise and Fall. A kdo jste u mě na Discordu a máte tam nahozenou roli, že VIP, tak už určitě víte, že ten mod už mám stažený, ale ještě jsem ho ani neskoušel, takže uvidíme. Necháme se překvapit. Hele, my už se tady blížíme pomalu k tomu vězení. Já jsem to teďka schválně bral touhle cestou, protože to je kratší, než se tady promotávat těma uličkama, jak jsem to jel posledně. Teď si tady tu kiu zaparkuju. Hele, tohle tady musím vyklepnout. Aby náhodou mě nenabonzoval. Hej, pane, se nesmíte, tady se pracuje. Cože sem nesmím? Cože sem nesmím? Já ti dám, že sem nesmím. Nedělej to! Tak, teď ho tady musím takhle vyklepat. Doufám, že se mi to povede, že skapé. Prosím, smiluj se, nezabíjej mě! O, pozdě. Už žádný smilování nebude. Přece jenom jsou tady trochu změněné textury. Tak já vlezu dolů a uvidíme, co nás tam čeká teda, jo. Jestli tam budou nějaký jiný textury, nebo jestli to tam bude takový úplně stejný jako v originále. Ale tady zatím jako v tunelu extra nic moc jinýho nevidím. Takže tady vlezu nahoru. Tady vidím nějaký trubky, možná jako změněný vrata. Jináč asi nic moc jinýho extra tady nebude. Dobře, dveře. Tady stůl, nic, ok. Tady nikde nic teda není, fajn, ale pozor. Mně přišlo, že to nějak moc svítí. Mám nějak málo nábojů, tyjo, počkej, to je Glock, já chtěl tu beretu, ale... Tak, už je tady musím vyklepat. Musím přebít. Další. Jo, já ho tam nevyklepnu přes tu židli, jo. Ojejej. Problém. Dobrý, problém vyřešen. Aha, on měl stejně akorát kudlu, no tak to je v pohodě. Je tady ještě někdo, haló? Asi ne. A já musím vlastně jít tam zpátky, že ano. Protože tady měli nějaký lepší zbraně, pumpu nebo tak něco, a tu jsem věděl, že jsem si měl předtím vzít a nevzal jsem si ji, což byla docela škoda. A má tam tu pumpu, že jo, určitě, jasně. Aha, vedle, vedle šéfe, netrefil ses. Aha, super, tak, teď si tady vezmu tu pumpu. Nebo v tomhle tom případě Remington. A jdeme teda zpátky tady tudy, protože se musím dostat o patro vejš. Teď je výhoda toho, že vím o tom, že ten týpek za těma dveřma má brokovnici, takže tady budu mít o nějaký náboje navíc. Takže si tady vezmu tu brokovnici, tím pádem mám pár nábojů. Hej, kam jdeš? Usom. Ne. Okay, já se tady uhnu. Hop. Vybaveno. Ještě tam je jeden. Dragunov nechci, Glocka taky nechci, ale já zkusím vyklepat tou beretou. Došly mě náboje. No mně taky došly náboje. Jo, super, výborně, tak já si tady vezmu ten Dragunov teda zpátky, protože ten budu potřebovat. Ještě si to teda prohodím s tím Remingtonem, aby jsem měl teda jakože náboje.
Pozor, někdo jde. Jo. Tak pojď. Tak, super, vyklepnu to. Kde pak je ten Remington? Jo, tady je. Přesně to, co potřebuju. Si poberu teda náboje, abych měl, a jdeme tady dál. Je tady! Jo, jo, já o tobě vím taky. Ani mě nedokázal trefit šašek. Jo, tady je taky nahoře. Pojďte mi pomoct! Jo, ale ono jich je tady trošku víc, než jsem si myslel. Fajn, fajn, dobře. No pojď. Přestaň tady šutit do zdi a pojď. Tak, ten spadne dolů. Ale tady ještě jeden. Hezky, další náboje. Tam jenom 6, jo? Nějak málo. Když mi už tady těch nábojů tolik stejně potřebovat nebudem. A teď jdeme odstřelit toho týpka tady. Jo, teď mám Dragunov, jo, jasný, paráda, tak já jsem předtím zase neměl nastavený ten sniper mod, takže teď ho potřebuji klepnout. Hezky, pěkně. Nezahodil jsem ten, nezahodil, dobře. Tak, tohle vyhodím a já si vezmu, počkej, berete mi k ničemu, nemá náboje, takže si vezmu ten Remington. Tohle jsem nechtěl. Počkej, není to Beretta, ne, to je Glock, ale to nevadí. I tak se mi to hodí nějaký náboje, v tom případě si vezmu toho Glocka, protože dole budou ty psy, s kterým asi budu muset nějakým stylem poradit. Tak, vím, že byli tady, jo, hele, kolik jich tady je. Jeden. Druhý. Třetí, no tak. Ještě si musím přebít, sakra. Tak, pes vybavený. Ještě tady rozstřílel ten zámek, abych se dostal ven. No, a je dole, pro jistotu tady vyházím všechny zbraně, kdyby náhodou tam stály ty policajti. A oni tady zase nestojí, což je paráda. Já mám takový pocit, že oni tady nestojí, protože jsem tady sundal tohodle z toho týpka. Kdybych tady nechal toho týpka žít, tak by tady ty policajti 100% byli. Nebo aspoň si to tak jako myslím, že to bude tím. My teďka teda můžeme jít zpátky k, nebo ne zpátky, my pojedeme k Lukasovi teďka. Ten pro nás bude mít určitě nějaký jiný auto, nový zase. Doufám, že jedu správně, tady doleva je zkratka, že ano. Dobře, není. Nebo je? Jo, je tady zkratka. Výborně. Tady to zase vezmu naší oblíbenou cestou, jak jinak, než vedle mostu. Je zajímavé, že v tomhle módu si mě prostě ty policajti nevšímají. Nebo jako málo kdy si mě všimnou. Tak kolem nich můžu jet rychle, pomalu vedle nich můžu i střílet. A nevím, prostě jsou nějaký divný. Pane bože! Hele, my se pomalu už blížíme k tomu Lukasovi, že to tady zaparkuju a teď mě fakt jako zajímá, co dostaneme za auto. Ježíš, auto má zase slisovaný, to je hrozný. Tak, ukaž Lukasi, co tady pro nás dneska máš. Zdravíčko, tak jak dneska je? Právě jsem se vrátil z kriminálu. Dobrý vtip, ale teď na to není čas, Tome. Potřeboval bych, abys rychle zajel pro jednoho člověka do Works Quarter, ale rychle. Za chvilku si pro něj pojedou Poldové a on o ničem neví. Kde to je? Nikdo jiný v obleku tam asi nebude, takže ho určitě nepřehlídneš. Musíš ale spěchat, buď tam dřív než Poldové, nebo je s ním amen. Přivez ho sem. Dobře, jdu na to. A to s tím kriminálem? To nebyl for. To s tím kriminálem nebyl for, dobrý, ano. Takže my pojedeme do toho Works Quarter a vezmu to stejnou cestu, jako jsem to bral v té klasické mafii, jenom si teda nesmím sedat dozadu a musím si sednout dopředu, aby jsem mohl jet, protože se zadu těžko budu řídit. No, hurá, konečně sedím na správném místě.
a můžeme jít do toho work squatter pro toho týpka. Přesně jsem si všiml toho, že tou cestou, co jsem měl posledně, je to celkem rychlý a nikde moc se nezdržuju. Akorát bych teda nesměl tolik bourat, jako bourám teďka, protože to mě akorát zpomaluje a díky tomu mi to trvá díl a haha, chápeš, na to nemám dostatek času. Takže teďka budu šlapat plyn pěkně na podlahu, jo? Jenom tak, aby jsem se tam dostal co nejrychlejc. Doufám, že se nikde o nic nechytím, že všechno bude v pohodě, že se nikde nerosekám. To říkám, že si mě ty policajti nevšímají, akorát pěšáci, a ty pěšáci mi nic neudělají, takže to je úplně v pohodě. Krása. Třeba to je tak jako udlaný schválně, že protože jsme jako zlikvidovali Morela, tak jsou ty policajti jako víc na naší straně, těžko říct, no. Jako kdyby to bylo tím, bylo by to hustý, jehle padací most, na tohle fakt teď nemám čas, takže ho musím jumpnout na druhou stranu. Pardon. Já se omlouvám. Jak tady letí ta SPZka, ty vole. Dokonalý. To snad v normální mafii ani nešlo, ne, aby takhle odletěla SPZka. Letadle letěla úplně slušně, jak Beyblade se točila. Já už zase běží. Policajt jeden. Kámo, tohle bylo zase offous, jenom tak jsem se tomu vyhnul. Jej. Kámo, ale já nechci bourat do zdi tady. Já jsem popravdě myslel, že budu mít větší problémy s tou dvojkovou mafií to řídit. A vzhledem k tomu, že... A vzhledem k tomu, že vidím, jakým stylem tady teďka řídím tohle sto, tak si myslím, že to bude spíš obráceně, že budu mít problém řídit tohle. Ta dvojková mafie by mi neměla dělat až takový problémy. Ale tady to je 100% způsobený tím, že prostě ty originální textury těch aut přesahujou tady ty vyměněný a tím pádem... Kelly, honem, naskoč si. Posílá mě Lukas, jdou po tobě Boldové, mám tě odvez do bezpečí. Do prdele, jak mě našli? A teď rychle zpátky k Lukasovi. No a na základě toho, že ty auta vlastně jakoby mají trošku jinačí texturu a ta textura je třeba menší než to originální auto, tak vždycky stačí kousek k tomu, abych škrtnul nějaký jiný auto, i když ono to bylo asi v té originální mafii, ale tady to je o to víc a trošku horší. Ale i tak se to s tím nechá hrát. Jenom se prostě musí počítat tady s tím, no, že se tohle z toho může stát. Kámo, jsem si měl vzít Passata, tyjo. Já nevím, proč jsem si nevzal Passata, kámo. Fajn, tak asi budu muset jezdit trošku pomalejc a ne jako prase. Jenomže já to neumím jezdit pomalejc, já umím prostě jezdit jenom takhle. Jinak to prostě neumím. Vidíš to? Úplně jenom přibrzdím a čumek to letí. Výborně. Výborně. Kámo, tak tohle kdybych chtěl udělat, tak to normálně neudělám. A ještě furt to auto jede na to, jak je to auto slisovaný, tak se divím, že vůbec se to auto pohybuje. Ono to auto jede a furt jede jak drak, tyjo. Ještě to řadí a všechno. To je moc. Hej, tady ten hydrant uprostřed celnice jako dělá co? Tam vydrží ležet asi celou hru, už to tak vypadá. Nebo celou misi. A my už jsme ho asi pomalu odvezli k Lukasovi zpátky, sice ne úplně bezpečně, málem jsme to nepřežili, auto jsme slisovali, ale jakože jsme tady. Což je bomba. A co ten tady jako dělá? Ani hnout! Jo, jasně, ani hnout, kámo. Tomu věř. Tak, tady vezmu teda zpátky k Lukasovi. Vyhodím toho týpka. A uvidím, co mi Lukas dá za káru.
Co se stalo, Lukasi? Přišli na tebe, domákli se, kde seš, a dostal jsem echo, že po tobě dneska půjdou. Zaplať pámu, že to takhle dopadlo. Mohl jsem si posedět v chládku. Poděkuj tady Tomovi, ten pro tebe riskoval. Díky, kamaráde, budu si to pamatovat. Rádo se stalo. Dobrý, zatím si někde sedni. Já tady s Tomem potřebuju ještě něco domluvit. OK. Tome, mám tady pro tebe lahutku. 16-válec z karoserii na zakázku. Sběratelský kousek. A kde ho najdu? V Oak Hill dnes pořádá jeden zazobanec party. Bude tam spousta hostů. Jeden z nich má právě to auto, po kterým prahneš. Odemkneš ho stejně jako normální V16, ale jinak je to spíš umělecký dílo než auto. Místo poznáš, že tam bude parkovat hodně drahých aut. Fajn. Díky za tip. Dobře, takže my jdeme krást to bílý auto v tom Oak Hillu, jo, fajn. Teď mě jako fakt zajímá, co nám to dá za auto, co tam bude jako výměna za ten kus, jestli mi rozumíte. Opravdu by tam mohlo být něco jako zajímavého, jo, jako že by nám to mohlo dát, nevím. Nevím, co by tam jako mohlo být, třeba nějaký Mercedes, nebo já nevím, tyjo. Co tady ještě je, Ford nějaký a tak dál a tak dál a tak dál. Jako těch možností tam je hromada, nekoukal jsem ještě, co tam je za auto, takže vůbec netuším. A jsem hrozně zvědavý, co nám to teda dá a nedá. Akorát přemýšlím, jak to teda udělat. Jestli je tam mám nějakým stylem rozjezdit, vykropit, no vykropit asi ne, když nemám zbraně, že ne, no, nemám vůbec žádný zbraně, takže vykropit je nesmysl. Au. A teď se modlím, abych vyjel ten kopec, ale asi ho vyjedu. Sice mám jako to auto docela dost rozmydlený, ale ten kopec bych mohl vyjet. Když tak si tady hodím manuální převodovku a dám tam, že za jedna, a pak už to vyjedu. Hele. Teď už to jde. A jak se tady ta jedničková ovce úplně táhne do toho kopce. A ta moje Kia. No, třeba dostaneme fokuse, víš co? Jsem zvědavý, co tam bude za auto. Tak a teď skoro jako otázka pravdy, já si tam ještě dám teda automatickou převodovku zpátky. A úplně mě zajímá, co tam bude za auto, tak ukaž se mi, ukaž se, co pak tam stojí, halo? Co to je, co to, o, to je Audi na bráško! A já jsem ji ještě jako naboural. Já jsem hrozný prase. Sice jsem se zbavil těch dvou týpků, ale naboural jsem si Audinu. No to nevadí. No tak máme krásnou 80 Audinu. Nebo něco takového. Ale fakt je boží. Počkej, jestliže bude čtyřmístná, tak to bychom ji mohli ještě použít. Teoreticky. A má vyměněný klaxon, nebo to má takovej ten... Ne, má to takovou tu fanfáru, tak to nic. To je docela škoda. Ale máme Audinu, dámy a pánové, to je luxus. Mám Audinu IRL a mám Audinu i v Mafii, tyjo. Sice ne takhle starou, ale okej. Okay. Když možná takovouhle starou bych radši, než to, co mám. Jako ne, že bych si stěžoval, to jako... To, co mám, je taky boží, jo, ale... Přece jen ty starší kousky vypadají moc dobře. Káž, nemůžu tam dát omezovač, aby to jelo jako lépe. Jo, můžu tam dát omezovač. Bude možná bezpečnější s tím omezovačem to sjíždět dolů. To je tu Audinu jako fakt nechci rozsekat. To by byla opravdu škoda. Tak tady předjedu ty policajty. Už můžu vypnout ten omezovač a valíme to do toho Salieriho baru. Jenom se hlavně nerozsekat. Jo, ty tramvaje a všechno tady, to je boží. Já fakt se normálně těším na tu extrémní jízdu. Protože mě doslova zajímá, co tam bude za auta. Tam by mohly být fakt jako opravdu skvosty.
Když teď už mám auto, kámo, proč ta Audina tak jako lítá? Ne. Ne. A dostal jsem Audinu a hned jde na totálku pomalu. No ne pomalu, ale tohle je totálka jako. Ale dobrý, ještě furt se to nechá opravit. Ralf to opraví. Ralf je šikovnej, to vyklepe. Chápeš, vyklepeš, stříkneš, trošku rozleštíš a jezdíš. A nikdo si ničeho nevšimne. Pak to prodáš do AA auto. Jako garážovaný první majitel. Tohle to je bomba a není tam změněný. O, je tam změněný interiér, jakože tacháče a všecko, paráda. No tam je dokonce i rádio vevnitř, koukám, no tak to je boží. A pozor, policajti. Tak, tady musím předjet. Přesně vončo. Hele, zase si mě nevšímaj, tyjo, toto tady kolem nich hulím 90 km v hodině a oni vůbec nic, jako. Je to divné toto, velmi divné. Pozor! Akorát pěšáci prostě, no. Dobrá, no tak my jsme teda v Salieriho baru, máme Audinu. Pane bože! Úplně boží. Všechno vyšlo tak nějak jako dle plánu, víceméně. No a to by bylo z tohohle dílu všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, popřípadě odběr, kdo nemáte, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka. Takže zatím zdarec.